Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si připravil Collector Box Final Series OFS 2021. Už jsme jednou tenhle box otvírali, jelikož se podařilo karty prodat tak, že se nám jak se vrátila cena, tak jsme se rozhodli, že si otevřeme ještě jeden boxík, takže můžeme se na něj podívat. Doufám, že bude ještě lepší než ten předchozí. Já vám připomínám, že nám padl Zadina s pečem v limitu, myslím to desítkovej. Byl úplně parádní, ten peč byl úplně nádherný. Tak. Válka. Vytáhnu trochu. Oversight kartu a oversight karta je mistrovství světa Rakousko. Čtvrtá z 20. Obhájící zlata. Tahle vypadá moc pěkně. No. Když tady ty pohlednice jsou takový všelijaký, ale nádherná. Ta je pěkná. Ta je moc hezká. Nevím, jestli už jsem. Tak. To máme ještě zavřený. Co nás tam čeká? Co nás tam jen čeká a nemine? Tak. Obráceně. Tak. A je to podpis. Matěj Morong, 17.20. Pro Mountfield České Budějovice. A to je Jiří Kročák, 21.25 pro Spartu. Docela pěkný podpis, upřímně. Moc pěkný, povedený. A tahle nádhera. Čtvrtá z pěti, Petr Straka. Neštěstí se stalo. Vůbec nevadí. Zkusím hokejky. To je Straka. Čtvrtá z pěti, to je hezký. Tak. A jdeme se teda podívat, co nás čeká a nemine. Je to devátá z 20 a je to Martin Matějíček. Martin Matějíček, teda peč pěkný, je to pro Zlín, jestli se nepletu. Tříbarevné, ještě znáš, je to tam jako pěkný. Box prázdný. No. Podařilo se toto. Jako upřímně. Ten vzkaz si byl možná lepší, no. Tady jsou teda podpisy takový zajímavý. Kočárek. No. Straka. Čtvrtá z pěti Straka asi jako dobrý, no, ale Petr Straka se mi nezdá, že to úplně jako to, co bychom chtěli, no. Ta polednice je hezká. Těžko říct. Každopádně, kdyby byl karty zájem, budou všechny k dispozici. Já se s vámi
pro dnešek loučím a těším se s vámi zase příště při nějakých otvírání hokejových karet zase. Ahoj.